a oni mě líšou, potřebují rekvizity. A rekvizity nejsou. Rekvizity jsem jsou. To je takový zbytek. No nebude. Takže. Tu jsou tady. No, tu jsou tady. To je Adam. To je Zanovace. Takže on spočívá v tom, že si říká strašně vylejeme a nedobré. To je zrovna, jo? Nepíto, volte, jde pro ně. Ta show spočívá v tom, že já bych si dovolil mezi vás skočit a rozdat vám tyhle vynikající horečky, ale potřebuji, aby to odpočítal. Počkej, odpočítat dobrý, ale na to bychom potřebovali ještě vaši pomoc. Ale od lidí odpočítat, ne od tebe, normálně, to víte, hrvíte. Ne to ale já bych ještě jen, jak se zeptal, milé krásné ústí. Máte vaše ruce? Tak jdejte nahoru, obzvláště tady první řada. No pojďte. Šup. No oni se dívají, že to nepůjde, jasně, chápu. Dobrý, pusela. A když já chci kusovat, že to letní nedá. Nechce, jo. Já nechci. Dobrý, tak co ty ruce máte? Ruší, máte ruce! Tak já nechci. Já to odpočítám, tam na vás spadne, pak ho pomozíte, vezmete si panáky a tak to je. Tak jde na to. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, no a pojď! Drží, no počkej, no tak vy jste chtěli panáky jenom, no tak to je jasné, a to teď mě natočí, no tak dejte si, na zdraví. Že mi už si tam ale nic nespěje, než pojď znovu nahoru. Tak to rozneš, občerství, jdeme na to.